takže jsem to já. Herec! Jsem herec a hraju ve filmu Rickwell. Hraju tam mistra řádu spravedlivých. Co mě baví? Baví mě to fakt hodně. Hraju na kytaru trošku, na flétnu hraju a nejvíc mě baví skautování, takže na skauty pozor. Proč jsi rozhodl spolupracovat na Rickwellu? Tak na Rickwellu jsem se rozhodl spolupracovat z jednoho prostého důvodu, neb režiséra dobře znám, je to dobrý týpek, a tak jsem se rozhodl v tom podpořit. A přihodilo se to, že mi napsal roli téměř na moji osobnost, takže jsem to musel vzít. Akorát mi tam nebylo s ním vidět do obličeje tolik, často v záběrech, takže vlastně jsem tam mohl být jenom na 5 záběrech, ale jsem hlavní postava. A jak jsi spolupracoval s tím týmem Rickwellovským? S týmem se mi spolupracovalo rozhodně dobře, líbilo se mi, že tam byli různý lidi, nebyla to banda dementů, byli to všichni prostě schopní lidi na svém místě, i když poměrně mladý, tak už jako velice zkušený, a všichni do toho šli po hlavě, takže ten projekt jako musel mít jednoznačný úspěch. Co tě dělalo největší problém na place? Největší problém na place, ale i mimo plac, mi dělá pamatování textů, takže dost často jsme točili konkrétně moje repliky poměrně dlouho. Moc dlouho. A některý byli dobrý i moc dobrý. Chtěl bys si zůstat, nebo si přemýšlel, že bys zůstal u dráhy herce? Tak já mám samozřejmě dráhy rád. Jak horský, tak i jiný, ale jako český dráhy. Český. Mám kartu IN 50, ale to se nechci vytahovat. Ale herecká dráha by mě určitě zajímala. Teďko mám trošku problémy s kotníkama, což nesouvisí s těma mýma skokama ve filmu samozřejmě, ale mám je trochu porouchaný, takže klidně i nějaký kaskadérský kousky, běhačky a spíš méně textu pro mě. A k čemu tě inspirovalo to natáčení nebo ta práce na Rickwellu? To natáčení, no tak celá ta spolupráce na Rickwellu mě motivovala k tomu, že jsem konečně zjistil, co znamená slovo assassin. Konečně jsem se podíval, jak vypadá hra Assassin, a dokonce se mi podařilo, milí spoluobčany, zahrát si hru Assassin, která byla poměrně zdařilá, takže to mě posunulo dál. Děkujeme mistrovi a Rickwell, stay tuned! Rickwell.